Tak dnešní utkání hodnotím určitě pozitivně. Hráli jsme od začátku skvěle týmově a obrana šlapala i útok šlapal. Nedali jsme jim od začátku šanci a tak to vypadalo celý zápas. Venkovní zápasy nikdy nejsou jednoduché. Ještě k tomu evropský pohár v Bosně. Byl to můj první zápas v evropském poháru venku. Chytalo se mi dobře, kluci mi i pomohli. Vyhráli jsme, takže super. Myslím si, že mezi kluky jsem zapadl dobře. Já jsem tady hodně spokojený. Myslím si, že jsem si nemohl lépe vybrat. Budu dělat to nejlepší, abych se tu udržel. A děkuji všem klukům za podporu a za všechno. Dávají mi hodně určitě. Galoš má spoustu zkušeností z Bundesligy, z repre a ze zahraničí. A určitě to je vidět, ty zkušenosti, a předává to nejen nám, brankářům, ale všem klukům. Ty tréninky ho hodně posouvají a už teď mi toho dali hodně.